Praha. Račte, milost pane, račte se podívat a poslechněte si osud ukrutného góly a krásné hraběnky. Račte, pánové, račte. Děleš, kluku? Pánové, jeden šajnový grejcar a celá Praha jako na dlani. Račte, milost pane, račte se podívat a uvidíte pouští. Praha již jsem pro její krásu miloval. Na ní všude slunce, po ní všude modravý lesk, Vltava jako stříbro, Lada a Chlumy samý smaragd a safír. A v tom všem malá strana, milá, tichá, zlatá moje malá strana. Dívá-li se člověk na svůj život zpět, vidí řetěz událostí, proud děje a lidi, kteří se mu vštípili do paměti. Chci o některých těch osobách vyprávěti, jak jsem je jako dítě pozoroval a jak je život počase objevuje tomu, kdo už stojí vzdálen. Paní Ruska byla vdovou po neboštíku Hostinském v zahradě Gráfovské, kde bývaly nejkrásnější kanonýrské báry. Žila bezdětná v domě na selském trhu a kdyby se byl někdo zeptal, co pořád dělá, bylo by se odpovědělo, chodí na funusy. A před nádražím bylo prý lidstva až černo. A když přihrčel vlak s dvěma mašinami napřed, křičeli všichni vyvat, vyvat. Tohle psali i v novinách. Ale já noviny nečtu. Mně stačí, když každý ráno zaskočím sem a hned vím, jak to stojí. Nějaký člověk vystoupil na mašinu a volal, za 10 hodin uvidím zase Vídeň. A jak to jde? Kdo to táhne nebo tlačí? Nikdo to táhne, pára. Pára. To se mi nezdá. 10 hodin to by žádná náprava nevydržela. Všechno je ze železa. A těch peněz. Ale kdyby to radši dali lidem. Jo, paní Ruska. Kde pak ta nevynechá jedinej funus? Funusy nemám rád. No tenhle bude parádní, to víte. Neboštík pan Welsh, nejzábožnější obchodník z celý malý strany. Všechno, co plodí Afrika, Indie, u něho koupíte. Zlatý dřevo, pálená slonová kost, zlatý prášek, všecko. A tolik zákazníků, co měl, on to neměl nikdo, nemám pravdu? Vždycky nabito. A v krámě byl od rána do večera, den co den. Famózní krok. A ta mantila. Jo, co pak teď? Ale dřív? To byla krasavice, vyhlášená, co? Nejspíš citlivá bytost. Citlivá to ona je. Mám měkký srdce. To vám ještě nevyprávěli, jak ovdověla? Už je to 25 let? No, až tady budete bydlet, tak se to dozvíte. Řekněte. Lidi toho napovídají. To dřív u každého kanonýrského pluku byla zvláštní setnina. Bombardéři, víme? Vybraní chlapci, krev a mlíko, každý na nich mohl. Oči nechat teda každej, akorát manžel paní Rusky ne. Ten tu setninu přímo nenáviděl, prej kvůli svý paníčce. Ona totiž, na, nakonec do toho nikomu nic není. A to víte, povídá se Renacos. A Jeník. Zdar, Jeníku. To jednou... Jednou prej... Bombardéři manželovi paní Rusky tak napráskali, že se z toho už nesebrá. Ale nakonec za toho opravdu nikomu nic není. Ale slyšel jsem, že to bylo po jednom kanonýrském bále, když manžel paní Rusky našel svou paničku v pokoji s jedním bombardérem, zrovna když... Co, vy to neznáte, přece ten mládenec a paní Ruska, jak tenkrát... Prosím vás! Kdo ví, jak to bylo? Co tam hledáte? Čepici máš vzadu. Jo, paní Ruska, řeknu vám, a každej vám to tady potvrdí, od jak živa
měla měkký srdce. Co? Rošťáci. Pořád ho vidím před sebou s tím jeho úsměvem. A nebo jak v neděli chodil v tom svém dlouhém modrém kabátu se zlatými knoflíky. A v celý den. Už ho tak neuvidíme, už ne. Nerad milostnou paní ruším, ale spěchám už vše připravit na zbytu. Rád bych upozornil, že kočár pro příbuzné pozůstale bude připraven. Já nejsem z přízně. Promiňte, láskavý. Chrupka mé jméno. Začínám tu teprve jako nový člen pohřebního bratrstva. Myslel jsem totiž... váš upřímný zármutek totiž... Ubohý pan Velš nezanechal tu po sobě nikoho. Ten přece ani žádné příbuzné neměl. Leží to a usmívá se. Odešel a nechal nás to. A všechen svůj majetek taky. Smrt je zlodějka, je to tak. A mikulášský pan farář má zase spoštění. No, po každý uváženějších lidí. Aby se neřeklo, že s ním honem pospíchá z brány ven. Jednou jsem taky byla na židovském pohřbu, ale to se mi nelíbilo. Zatahujou zrcadla záclonama. Aby prý nebylo vidět mrtvolu, ať se člověk obrátí, kam chce. To takhle je to lepší. Neboštíka vidíme v truhle ze všech stran. Ta truhla musela stát nejméně 20 zlatých ve stříbře. To je ale krása. Ale zasloužím si dobrá. Podívejte. Jakoby se na nás z toho zrcadla usmívá. Vůbec ho ta smrt nezměnila. Jenom tak trochu natáhla. Vypadá úplně jako zaživa, vidíte? Promiňte, ale já jsem pana Velše zaživa neznala. Ne, tak to já ho znala moc dobře. Ještě jako svobodnýho. A jeho ženu taky, dej pánbu nebe. Vidím jako dnes. Když měla svatbu, tak plakala od božího rána. Celý den plakala. Když má ženská s mužským známost už 9 let, není to trochu divný? Ten se na ní panečku načekal. A měla radši čekat ještě 9x9. Ta panečku byla. Se všech nejmoudřejší. Se všech nejkrásnější. No. A všemu nejlíp rozuměla. Hrůza. Natrhl, smlouvala hodinu o grešlia. Děvečky se u ní ani nenajedly. Chudák Velš. Ten si měl lázně. Minutu od ní neměl pokoj. Ona byla romantická, jak se říká. Chtěla být celý svět litoval. Kdyby se jim už oběsil, tak by se byla radovala. Všichni by byli aspoň litovali. Pořád si jenom stěžovala, že ji nikdo nerozumí. A její muž nejméně. Ten chudák. On je na všechno trest boží, na všechno. Však on taky nebyl poctivý, kdyby si vzal Tonku, co s ním měl dítě, ale byla mu chudá, to se ví. Opusťte laskavě tuto místnost. Okamžitě. Dovolte. Odejděte, prosím. A proč bych odcházela, prosím vás? Rušíte průběh rozloučení se zesnulým. Já? Je tady stížnost. A kdo si stěžuje, prosím vás? Snad ne ta cizina česaná panička, co tu prve stála. Jak živo jsem ji tu neviděla, tak co si má co stěžovat? Co se tu děje? Ale nějaká cizí ženská, pane komisaři. Ta dáma je příbuzná pana Velše. Vzdálená příbuzná ze Starého Města.
Prosím vás, vůbec pana Velše neznala. A co vy se do toho pletete? Proč se té naparáděné paničky zastáváte? To by mě zajímalo. Ta dáma je moje snacha. Všechno, co jsem řekla, je čistá pravda. Pane komisaři, tak tohle dělá při každém. Funuse, má jazyk jako meč. Klid, vážení. A my půjdeme. A kam, prosím vás? Kdyby se do toho tenhle cizí pán neplet, tak tu byl klid. Proč nevyvedete jeho, pane komisaři? Ten pán je můj bratr. Ach, pan bratr. Protekce i na funus. Takovej krásnej funus. To je ale skandál. Ona za to vlastně ani nemůže. Je jako pila. Rozřeže, co se jí podloží. Stráva v májové noci na koštěti přiletěla. Svým počínáním způsobujete při smutečných obřadech veřejné pohoršení a proto bylo rozhodnutí... pana policejního komisaře! A tady. Ale jste prominout, pane komisaře, ale ten člověk si nenechal... Mně ulic Špaček. Špaček? Co to má být? Dneska ráno. Z této klece, oknem. Na co? No chcete, abych vám ho dal předovolat na komisariát, nebo co chcete? Ne, já bych prosil několik mužů policejní asistence, že ano, pane komisaři. Mě by totiž na některé půdy samotného nepustili. To je velice dobrý vtip. Poroučím se vám, pane. Tady sem už nevkročím, i kdyby mě ulítla vlastní matka. Ten! Pokračujte. Proto se rozhodlo s konečnou platností a se vší rozhodností, že se vám zapovídá veškerá účast na všech pohřebních aktech. Cože? S konečnou platností. Člověk už nemůže vůbec nic říct, co? To je svět. Řeknete čistou pravdu a přivodíte si policejní vyšetřování. Neopovažujte se jak těživa ukázat na nějakém funuse. A teď můžete jít. A je to tady. Vidíte? Nemohla vydržet tu hambu. Radši se stěhuje pryč. Kde pak náš pan komisař? Ten si výrady se vším. Ten může zakázat i umřít. Natož chodit na pohřby.
Kde pak? Na něj si hned tak někdo nepřijde. Co? Právě před chvíli jsem, pane oficiále, dohotovil předběžný rozklad výloh spojených s nastávajícími pohřebními obřady vaší zesnulé milostivé sešny tetinky. Budete jistě spokojen, prosím, myslel jsem na všechno. Především, aby rozloučení probíhalo tak, jak to vyžaduje postavení vaše i vašeho pana bratra. Jo, ovšem. Smrt je dnes těžký výdej, není-liž pravda. Při všeobecné drahotě není divu, že se říká, člověk si těžko dnes vydělá na živobytí, jak pak teprve? Teta žila až do své osmdesátky osaměle, bohabojně a velmi skromně. Ano, chápu. Tím spíš si vaše milostivá sešna tetinka zaslouží důstojný pohřeb. Truhlu jsem zajistil černou, prosím, lakovanou, se zlaceným křížem na víku. Zlacený být nemusí. Ne. Tady je suma na smutečním pši, prosím. Katafalk, potažení stolic pro příbuzné černým suknem, voskovice, kočáry pro smuteční hosty, rovněž černě potažené. Potažené být nemusí a voskovic stačí polovina. Dále černý kříž, nesený v čele průvodu, květiny a tak dále. Prosím, tady je položka na diškréce. Tak to máme pro kostelníka, pulzanty, ministranty, regens chorýho muzikanty, voskáře, kytkářku, hrobníky a další. Původně jsme se s bratrem domnívali, že teta přispívala za svého života do pohřebního bratrstva. Bohužel opomněla, ano, zjišťoval jsem to. Doma měla připravený jenom rubáš a čepec. Po vaší ranní návštěvě u nás jsme si s bratrem ještě některé věci rozmysleli, tak především k věncům. Zajisté, co se věnců a stuch týká, dovolil jsem si připravit výběr. Moje neocenitelná rádkyně a přítelkyně, díky jejímu ryzímu citu, vybranému vkusu a taktu, by mohly nyní být funusy našeho spolku nenahraditelnými událostmi. Ale my se s panem oficiálem přece známe. Je to tak půl roku, co jsme se poznali, že je to tak? Ano, ovšem, ano. Tak ubohá vaše slečna tetinka už je napravdě boží. Žila tak sama, jen s psíčkem. Ale chtěl jste mluvit o věncích, vidíte? Je teď velký výběr čerstvých květin. Stačí papírové. Bílé a černé? Bílé. Poručím se vám. Ty jsou moc krásné, moc. Vypadají jako nastrouhaný křen. Máte zákaz dlít na jakémkoliv pohřbu? Já tady nedlím, pane komisaři. Já tady teď bydlím, hned tady, v tomhle domě. Pan pohřební obstarvatel Krupka mi tu našel byt. Abychom si byli blíž. Pardon.
Získal jsem dámu, aby se stal dobrovolnou sestrou našeho pohřebního bratrstva. Ještě nikdy jsem neviděl ženu takového srdce. Její slzy se stanou neocenitelným doprovodem všech posledních cest našich neboštíků. To snad není zapovězeno. Bydlet tady. Pane komisaři. S dovolením, pane komisaři, to je moc špatný. Tady cestou k bráně musí projít každý pohřeb. To přece nejde, aby ta ženská tady. Mlčte, člověče. Kde pak osamělá osoba? S tou se život nemazlí. A se starou panou teprve. Chorák slečna jejich tetinka, ta dopadla. Dobračka. Tak sama jen s tím psem. Jeden její synoveče bude advokátem. Nakonec běh ze studií. A pak hrál v nejhorších hospodách na piano. Nakonec se naučil eskamotáž. A v létě dělá kouzelníka v zahradách kolem Prahy. Ještě, že měla ty dva další synovce. Páni Ulmílové jsou moc uznalí lidi. Dobráci od kosti. A ten fúnus, jaký vypravili. Krása. Rakev bez kříže, voskovice poloviční, věnce z papíru. Na ně si hned tak někdo nepřijde. Malá strana, domy i lidé mají v sobě cosi klidného, starobilého a důstojného. Soused malostranský je možná podivín, ale je svůj v myšlenkách i činech. Ve skutečnosti se jmenoval Heribert a křestním jménem nějak zcela neobyčejně, jenže už nevím jak. Pan Heribert byl lékařem, ale neléčil pra nikoho. Byl synem doktora Heriberta, velmi oblíbeného lékaře malostranského. Matka zemřela záhy. Otec umřel krátce před synovou promocí a zůstavil mu nevelké jmění. U vás je mi příjemně vždycky. Zítra přijďte hned po obědě. Manžel na vás bude čekat a já taky. Kdybych směl. Přijďte co nejdřív. Račte se spolehnout, nenechám vás čekat. Marie. Já vám přece věřím, už dávno. Vy to víte. Brzy se uvidíme. Tak tedy nashledanou. Poroučím se, milost paní. Týden bych se dala do okena. Dneska vemu ty koberce. Prosil jsem vás, abyste uklízela, když nejsem doma. Ale to bude hned. To bude hned, pane doktore. Dopoledne jsem měla plný mandl lidí. Dneska jsem dělala koprovou omáčku s knedlíkem, třeba by vám přišla k chuti. Obědval jsem. To se odbejvat v nějaký mizerný jídelně na starém městě. Jejich karbonády dejte pokoj. Bez tak budete mít večer hlad. Je zavařená smetanou. Zítra budu namáčet, tak to u nás bude napoledne jenom hrák. Co dělal v domě doktor
Link nevíte? Vy jste ho tu viděl. A ten člověk se vám klidně dokáže podívat do očí? S panem Radou Šepelerem to ráno praštilo. Služka přiběhla pro Prádlo, tak povídala. Pan Rada se chystal do účtárny jako jindy a najednou pác zůstal ležet bez hnutí. Šepeler, no, jako paní Radová, začala vyvádět a hned poslala pro doktora Linka. Tak vy jste ho tu viděl. Nejspíš tu byl hned po obědě, ne? Řekl jsem ty kobert... Dělejte to, když tu nejsem, prosím. No jo, no. Tak jo. Aspoň vám popláchnu nádobí od snídaně. Tentokrát jim Link sotva pomůže. Já toho člověka nemůžu ani cítit, chodí jako páv. Co na něm dají? Similis. Simile gaudet. Cože? Rovný rovného si hledá. Aha. Ráno bych vám přinesla čerstvý rohlíky. Není třeba, není třeba. Jo, takhle starý pan doktor, váš pan otec, kdyby nebyl na pravdě boží, ten by hned věděl, co panu Radovi schází. Celá malá strana k němu chodila. Měl tu zůstat díl. Už kvůli vám. To by bylo všecko jinak. Nemocný by si tu podávali dveře a u doktora Linka by bylo prázdno. Peněz byste měl plnou truhlu. Žil byste si jako sultán zanzibarský. Lékař přece neslouží lidem pro peníze. A člověk, který má své vnitřní bohatství, potřebuje málo, málo nebo vůbec nic. Neboť od jiných a vůbec zvenčí nesmíme mnoho očekávat. No, a nejmíň bo doktora Linka. Ale ona teď pravda vyplave na povrch. Jestli je panu Radovi vážně zle, tak bude Link v koncích. To už nebude jako tenkrát, na to dám krk. Aspoň kafe, kdybyste si vařil pořádný, bez cikorie. Ale to vy jen ty vaše knížky, k čemu vám to je? No řekněte, co v nich hledáte za štěstí? Štěstí náleží těm, kdo si stačí sami. To řekl Aristoteles, to byl velký člověk, velký člověk. To je možný. Za to doktor Link nestojí za nic. A na staroměstském náměstí hrála hudba až do noci. Všude plno světla a procesí lidu. Ten nový plyn, to je zázrak. Ale na starém městě toho se vším nadělají. Je od toho světlo jako ve dne. A na co prosím vás v noci světlo? Noc je noc, ne? A těch peněz, co za takový zbytečnosti roztočí. To máte jako u nás. Pan Rada Šepeler sebou švihne hned při kluše doktor. Linka už natahuje ruku. Betinku kje? Bepiku! No, pospěš si za naším doktorem s tím tabákem. Povídá se, že paní Radová vyplatila Linkovi na ruku hezkých pár dukátů. A to dobře udělala. Pan doktor Link má zlatý ruce. No, když to říkáte vy, tak to musí být pravda, pane strážmistře. No to bych řekl. Linkovi pan Rada důvěřuje, Linkovi jo. Ale o tom vašem Heribertovi říká, že by mu nesvěřila ani kočku. To říká? Jo. To je stará historie. Heribert totiž pana Radu moc rozlobil. To bylo brzy po smrti starého doktora Heriberta. Pan Rada byl marot, tak šel jako k jeho synovi. Ten teprve začínal a šel k němu s velikou důvěrou. S velikou důvěrou, povídal to. Prosím vás, nikdo neví, jak to tenkrát doopravdy bylo. Vždycky se toho napovídá. Já jsem slyšela, že doktor Heribert tenkrát panu Radovi pověděl, že nepotřebuje medicínu, ale že se musí pořádně postit. Ale prosím no. vás. Žádnou vepřovou pečínku, špíček, kořnaličku. No víte, to lidi neradi slyšej. Jo. Že si nejvíc můžou pomoct sami. A to přišlo našemu doktorovi draho. Rada ho pomlouvá, kde může. A doktor Link hned tenkrát, že by se pana Rady ujal a začal k němu denně chodit. Jo. A to by od služky, co u Šepeleru tenkrát sloužila. Ale teď mu dal užívání a začal ho pořádně kurírovat. Užívání, začal z něho tát peníze, tak je to. A našemu Radovi se hned ulevilo. Dalinka pil chválu a doktora pomlouval, kde mohl. Křivdil mu, moc mu uškodil. Jo. A Link ještě víc. Jste famózní žena. Cože?
No, a tak mi teda řekněte, co měl pan doktor Rink dělat. No. Pacienti od starého Heriberta začali chodit za ním. Všecky našemu doktorovi odvedl. Všecky. Ten dobrák, ten se nepostěžuje, nezalamentuje. V životě o tom nepromluví. Prosil bych dva grejcary. Jo. To víte, že už jsem se kolikrát snažila z něho vytáhnout, jak to tenkrát doopravdy bylo, ale pak neřekne ani slovo. Uctivě děkuju, paní Jozefová je Liboš Šnupeček. Dal bych si. To je člověk, ten náš doktor. To je člověk. Kdybyste věděli, co přečte knih, co všecko nosí v hlavě. Ha, to mi o lidských nemocech víc než 10 doktorů Linkudor, Mady. Ale že to nedá najevo. No, to mě taky zlobí. Ale lidi ho zklamali, to je to, a už o nikoho nestojí. Ale nikdo nestojí po něj. Od jak živa to byl podivín. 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 Bere věci jinak než ostatní lidi, no. Nevěří si, tak je to. On moc dobře ví, že svýmu tatíkovi jako starýmu doktorovi Heribertovi jsem nikdy nevěroval. Hm. Vítám vás. Dobré. Prosím vás, lidem se vyhýbá, s nikým nepromluví. Žádná z malostranských slečinek si ho ani nevšimne. Dívá se jak pes, když do něho kopnou. Taky byste se neradoval, kdyby vás lidi hned takhle na začátku opustili, víte? Je to těžký. Říkejte si, co chcete. Já lepšího člověka neznám. Náš tatínek je lepší. Vyrobil Francouzsko a Špolion a porazil toho Napoleona. Má za to doma dělovej kříž. A potom dělal v kantýně u kanonýrů. Já budu ještě lepší. Já budu kočí. Jenom. No ale u arcibiskupa. Tak to spěchneš a nebudeš se mnou kamarádi. Ale budu. Hele, víš co? Návím si. Bude. Ale černý s nima zase šijou. Co tady tropíte? Nic, tatínku. Víš to, pan Bůh? Tak vidíte, že je to pravda. Říkám vám, pan doktor Link má zlatý ruce. Neříkala jsem to. Zlatý ruce panu Radovi pomohly. Do hrobu. Za 8 dní. Memento homo quia pulvis es et in pulverem reverteris. Ano, ano, ano. Obrátíš se v prach, člověče. Moc práce to Linkovi nedalo. On stál první v řadě těch, co vybírají u bran věčnosti mejto. Honorář dělal 20 dukátů. Celá malá strana o tom povídá. No jo, panička nešetřila. To ze samé radosti. No, Kejřík je při síle. Pořád ještě mládenec. Už paníčce neuteče. Už se může rozloučit se svobodou, ta už ho nepustí. U šepelerů si teď podávají dveře. Švadlená, pohřební obstarovatel, krajkářka, kytkářka. Ani v největším ponutí paní Šepelerová nezapomene na to, aby vypadala k světu. Já vím, že už se nemůže dočkat pohřbu. Nebo ten ostrohradský. No, ten řemenář. Dneska vyběh schody k Šeplerům nejméně 10krát. A nevypadal, že by ho smrt pana Rady zkrušila. On je nejbližší příbuzný pana Rady. No, vy mě neposloucháte. Poslouchám Slavíky z Petřína. Zaživa prý ho pan Rada zanedbával, ale teď už se ví, že mu přišknul 5000 zlatých kšaft. Taky tady byli pánové z úřadu od pana Rady, taky nevypadali moc truchlivě. No jo, po panu Radovi zbyde v zemský účtárně pěkný místečko. Zas někdo, koho pan Rada potěší. Jak se říká, i ten, kdo zaživa nebyl na světě k ničemu, po smrti pomáhá celé armádě lidí k živobytí. Jo, bude to velký funus. Všecko to vypadá, že to bude pana Rady nejslavnější chvíle. Ano, ano. Smrt jako nejvyšší čin jeho života.
A já jsem taky spokojená. Aspoň teď všichni vidí ty zlatý ruce doktora Linka. Už ho nebudou tak vyhledávat a velebit. Ale půjdou za ním stejně, paní Jozívková. Náklonost davu se neřídí vážením jeho skutku a zásluh. Dav má oči a uši, ale to je všechno. Chybí mu soudnost, nemá tu paměť. To stojí v těch vašich knihách? Taky. A vám to připadá spravedlivý? Ne, ale je to tak od jak živa. Paní Jozívková, když Brutus zavraždil Cezara, dav ho za to oslavoval, mrtvému spílal. Ale když potom vystoupil Marcus Antonius a pronesl nad mrtvolou řeč o Římané, o rodáci, lidé začali Cezara oslavovat a žádali Brutovu krev. A mně se to nelíbí. Takový je život a běh. Kdybyste si místo těch knih pořídil kabát, tak by to bylo aspoň k něčemu. Na světě je spousta věcí, které vůbec nepotřebují. To řekl Sokrates, paní Jozívková. Asi neměl prodřený rukávy od kabátu. Nesmíte zapomenout, Emile. Nikdy. Víte přece, jak jsem vám vždycky byla za manželova života věrná. Jak se mi teď odvděčit? Přemýšlejte. Já vím, přišlo to tak najednou. Kdybych se aspoň mohl vyplakat, ale nemám slzy, kdyby mi to srdce utrhlo. Ano, tím je to ještě horší. Ubohý strýček přece jenom měl dobré jádro. Neměl. Kdyby měl, vydržel by dýl. Radši to laskavě prominout. Pan Trousil. Jaký Trousil? Taky praktikant. Byl vybrán, aby s námi nesl Máry. Co je s ním? Totiž opozdil se, dostal prezidiální přípis, aby se nechal ostříhat, že má moc dlouhé vlasy. Lidi s tak dobrým srdcem by se našlo málo. Moc málo. Thank you.
Co je? Co to má znamenat? Dejte to nějak do pořádku. To tu máme takhle stát? Ten muž není mrtev. Nesmysl! Vy jste blázen, člověče! Kde je policie? Sežejte někdo komisaře! Můžeme pro ně něco udělat? Vážně není mrtev? Je jen v hlubokém bezvědomí. Pomozte mi s ním někam. Tohle je šílenství! Zbláznil jste se? Je rozhodně mrtvý. Za to ručím. Škandál! A to si máme nechat líbit? Prznění mrtvol za bílého dne? A policie se na to klidně dívá. Kdo je vůbec ten člověk, prosím vás? Doktor! Doktor! Kazí svět! Tohle podmínce. Tak. Potřeboval bych stetoskop, plezimetr později, amonium. Ano, dech je superficiální, ale zdá se, že se začíná prohlubovat. Puls filiformní. Pospěšte si, pospěšte si. Pan doktor chce nějaký stetoskop. Ale lidi, lidičky, pan Rada dýchá. Pořádek na ulici musí být zachován. Strážmistře, klid, lidi, klid. Ten doktor čaruje. No prosím. No, ale čarovat může, ale skřísit mrtvýho nedokáže. Tomu nevěřím. Bradykardie ustupuje. Cyanoza rovněž. Vidíte, prokrvení tváře se zlepšuje. Už reaguje na světlo, mydrí a zamizí. Lidičky, lidičky, mizí mu Miriáza. Nějaká Miriáza. Doktor Heribert dělá zázraky. Rozumíte, já jsem mu sám nahmatal puls. Dovolte laskavě. Já to totiž musím i hned sdělit paní Radové. Víte? Je tu ještě doktor Link? Kam se propadl? To podvodník zmizel. Podvodník, to už se to dávno zdálo. Štěstí, že zrovna šel doktor Heribert. Ten panečko umí víc než kdo jiný. No a teď je vidět, kdo má zlatý ruce. Všechno v pořádku? Můžete pana Radu odnes domů. Ale opatrně. Uvolněte prostor, prosím. S dovolením. S dovolením. Člověk se na něj podívá a hned vidí. No, už jeho otec byl výborný lékař. To se dědí, má zlatý ruce. Ale proč mu říkají doktor Kazisvět? Co je? Kazisvět? To jsem nikdy neslyšel. Všude je dneska otevříno. Nikomu se nechce domů. Ve všech malostranských hospodách natlučeno až růza. A o ničem jiném není řeč, než o vzkříšení Rady Šepelera. A o našem doktorovi. Co pak? Vás dneska bolí zub, že nic neříkáte? Panečku, to je gusto. Ten jim všem zkazil posvícení, ten náš doktor. Ostrohradskýmu, pánům z ouřadu, paničce. Ta omdlela ve fiakru, když se dozvěděla, že neboštík neumřel. No radost může někdy zabít, to jste nevěděl. Teď se u vašeho doktora dveře netrhnou. Lidi se k němu jen pohrnou, uvidíte. Možná, že o něm budou psát i v novinách. Hmm. A co to nové osvětlení na Starém městě? Ale prosím vás, koho to dneska zajímá? To, co se odpoledne přihodilo u nás, to se nestalo ještě nikdy, nikde po celé Praze. Ať se jdou na Starém městě schovat, tam bych teda nechtěla žít ani za nic. Oni tam nespívají slavíci, tože ne? Kde pak slavíci? Tam, kdyby si někdy domů z uhelného trhu nepřinesli pečený husí stehno, ani by nevěděl, jak pták vypadá. Ha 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 ha!
pán Bůh na nebi a doktor Heribert na zemi. A kejřík je diamant. Diamant. Čekají za dveřmi už od samýho ráda. Tak jsem jim řekla, jak jste poručil lidi, jděte domů, jděte domů. Dobře, dobře, dobře jste udělal. Řekla jsem jim, že odpočíváte. Ať jdou Klinkovi, že? Chtělo by to lepší záclony. A nový koberce, to víte, těch lidí, co tady teď projde? Všechno se musí jenom blejskat, jenom se to musí blejskat. Ne, no to se nemůžete divit. Když lidi vidí, že má někdo zlatý ruce. Ne, to... Jo, že umí zázraky, tak nejsou k zastavení. To klanění a falešný potlesk dělá potěšení jenom hlupáku. Já vím, no to jste mi četl, to už znám. Jak to bylo s tím Cezarem, o Římané. O, rodáci, no. Poslechněte si tohle, paní Josívková. Ve věcech lidských je třeba dbát, abychom příliv využili včas. Pak si proud štěstí člověka najde. Ale kdo jednou zmešká čas přílivu, potkává v životě jen samé trápení. Ano, trápení a zármutek. To je psáno, prosím, před čtvrt tisíciletí. Šepelérka! Šepelérka přišla za váma! No. To je teda gusto. Vy jste vzkřísil mrtvýho radu, tím jste jim pěkně plivnul do polivky a ona teď přinese pytlík dukátů osobně až pod nos. Vraťte jim to. Okamžitě to vrátíte, okamžitě vezměte si to. Běžte. Běžte! Už je nechci nikdy vidět. Nikdy. Malá strana může být pyšná. Píšou to doma a nejspíš po celém světě. Tady lékař, který umí víc, než co stojí v latinských knihách. No, povídá se, že si ho hledí získat i boháči, šlechtici, baroni, hrabata, knížata. Jistý italský král mu učinil návrh přímo neslýchaný. No. Nejvíc se budou ucházet asi takový, co bych z její smrti mělo hodně lidí potěšení. Povídal mi listonoš, pan Majer, že dnes ráno odnesl Heribertovi 19 dopisů. 19, doteďka nejvíc, co kdy roznesl za celý den dopisů, bylo 17. Ale to pro celou malou stranu. No a teď 19 a jenom Heribertovi. Ale kdo ví, jestli bude chtít vůbec praktikovat. Co, teď po tom všem? No rozhodně. Panečku, to budou příjmy. Ten si bude stát jako nějaký dvorní rada. To bych se teda moc divil, kdyby se rozmýšlel. To máte těžký. Já stát na jeho místě, já bych věděl, co dělat. Vy ne? Jo, já bych taky věděl. Ale ono od kamen se snadno radí. Teda s váma si taky člověk popovídá. Dovedu být vděčný, pane doktor, říkám vám, věřte mi, mám z toho strach. Zrovna tak to začínalo stříčkový bodání tady, vzadu pod žebrem, víte, a na prsou. Zaplatím, kolik si řeknete, i víc. Pane, já vás nechci přijmout a nepřijmu. Tak je dobře. Doktor! Kazí svět! Vidíte to, paní Josívková? Vrtkavá přízeň lidská. Hned provolávají slávu, hned házejí kamením. Ti, co neví, nejvíc Bruta slavili, volali smrt Brutovi, smrt. To se nezměnilo doteďka. Rozumíte? Už mě chápete? Ne.
Když já myslela, že se teď všecko změní. Nebýt ty vaší tvrdohlavosti. Lidi vás tak velebějí. Žil byste si. Náš vlastní vnitřní život je pro naše štěstí stokrát důležitější než to, co se jiným uráčí z nás udělat. Stejně se nenechají odehnat. Zas tam na vás budou čekat. Přestanou, zapomenou. Je velká pošetilost ztrácet uvnitř, abychom získali navenek. Obětovat svůj klid a nezávislost. Za lesk. Majetek pocty. To si myslíte vy? To si myslel Horác. Paní Jozívková. Tak to bude pořád. K snídaně kafe s cikorkou. V poledne karbonády v ubohý staroměstský hospodě. Já vám to říkal, je to zbytečný, nečekejte. Žádná škoda, nelitujte. Já sám bych si od něj nechal takhle výš ostříhat nechty. A to jenom na pravý ruce, protože na levý to umím sám. To jsou dávno podezřeli ty jeho fousy. Copak je to vůbec slušný? Chodit s takhle zarostlou bradou? Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Hledá-li člověk cestu k blaženosti dětství a dívá-li se na svůj život zpět, vidí v proudu děje ostrůvky a na nich lidi, kteří se mu vštípili svou zvláštností do paměti. Chtěl jsem o některých těch osobách vyprávěti, jak jsem je jako dítě s napětím pozoroval a jak je život po čase objevuje tomu, kdo už stojí vzdálen.